Dobré ráno. Dobré ráno vám přeju, už si polkl? Kimči. Jdeme na to, protože my se tu dneska učíme připravovat kimči. Korejské národní jídlo, neskutečně zdravá, super potravina, velmi lahodná teda, a my si tady dozvíme dneska, jak ho připravit. Už jsme Kamily Hodákové a Štěpána Hodače. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Teď jsme ve fázi, že máme připravené, kdo to neviděl, tak si to pusťte třeba na webu, už máme připravené to zelí spolu s tou další zeleninou. Máme připravenou tuhletu pastu, to ještě ale možná bychom měli říct, odtajníme, jak ji připravit. Já vysvětlím, to se vlastně povaří rýžová mouka s vodou, zahřeje se to, nevaří se to, jenom se to zahřeje. Do té pasty se právě přidá sojová omáčka, chili a sladká paprika. A rozmixuje se zázvor česnek a cibule. Jakože hodně normálně nem, syrový. Úplně syrový. To je vlastně základem té pasty, to můžete ochutnat. No, to ochutnám. Prej. Maličko je ale jako je pikantní. Ale je to opravdu síla. Kope. No, dá se to. Tak to něčím zajíte. A já jdu na to. Jo, tak ale dobrý. Výborná. Není nějak strapálivá. A vlastně teďka Kamča pak je strašně důležitý. Jsem čeště mít rukavice. Rukavice, protože je to přece jenom ostrý, pikantní. A je důležitý to propracovat, aby se to dostalo na celý povrch té zeleniny. Je to opravdu taková masáž zeleniny. To je taková terapie v podstatě. A je to velmi uklidňující. No, ale vy jste, Štěpáne, říkal, že jste to poprvé vyráběl doma, takže vás manželka vyhodila z bytu. No, že ono to totiž potom začne zavánět, když to fermentujeme. Když, a jak dlouho se to vlastně potom fermentuje teda? Fermentuje se to kolem 2-3 dnů. Důležitý je, že při té fermentaci nesmí ta teplota překročit 25 stupňů, ano. Protože to už probiotika potom nemají rádi, nebo se nám tam rozvíjí jiný jiná odrůda těch probiotik, protože vlastně ta fermentace je v několika cyklech, standardně je tam kolem 5 cyklů a ta první vlna probiotik je sežraná druhou, třetí, čtvrtou a končí to u pátý, při který vlastně poklesne pH. Kimči má pH kolem 4, takže je to jako poměrně kyselý. To vytváří i ten samokonzervační efekt. A v tenhle okamžik se potom kimči dá do ledničky a ta fermentace a ty probiotika se jenom jako zastaví. Jo? A to je strašně důležitý, že vlastně nesmí se to pasterizovat, nesmí se to tepelně upravovat, protože tím ty probiotika zabíjíte. Jo? A jak už jsme říkali v těch předchozích stupech, vlastně známkou kvalitního kimči je, že máte natlakovaný ten obal, je vypouklý víčko, protože vlastně oni přitom produkují COčko. Vy to fermentujete vlastně ten proces zrání, když to řeknu ideálně, Štěpáne, takový nějaký kýblík třeba právě. Tohle to je vlastně potravinářský kýblík z potravinářského plastu. My používáme samozřejmě obří nádrže na to. Důležitý je, aby to bylo bez přístupu vzduchu, to kimči se tam takhle hezky upěchuje. Takže to upěchovat a vlastně měla by ta voda. A tam je to ale hodně teda tý pasty. Jo, pasty, no. Takže jako to našetříte. Takže tam to natlakujeme takhle, namačkáme, zavřeme to, a jakoby vypustíme jako vzduch. Já to dělám téměř vždycky. Je to jedno, protože ono to začne produkovat to COčko, vznikne tam trošku tlak a pokud to otevře samo. To víčko se otevře samo, když to jsou ne, ty paranormální jevy. Jo. My to nějak nemícháme během ne, ne, třeba dvou. Kamilo, máš to ještě na ten ruce, si to neudělá. To necháte právě, to necháte úplně vlastně samovolně fermentovat a pak už to jenom dáte vlastně do ledničky. Když se to zastaví, začít ten konzumovat. Proces, nebo přibrzdí. Přesně tak, on se tím přibrzdí. Když vlastně naši zákazníci chtějí to kimči mít jako vyzrálejší, nebo aby mělo ještě plnější chuť, tak si ho právě nechají doma ještě v teple, někde ve tmě, a pak si ho třeba ještě po dalších 2-3 dnech, co si ho koupí, uloží do lednice. Předtím, že je to živý, tak vy, když si ho koupíte, i když bude třeba 2 měsíce v regále na krámě, přinesete si ho domů a je vlastně živý, tak vy ho necháte v teple, někde ve tmě. Ono dál bude prostě fermentovat, ten proces pokračuje a ta chuť je potom jako hlubší, vyzrálejší. Takže ve tmě do 25 stupňů. Takže balkon není ideální, ne, v tomto počasí? Ne, že se vám tam střídá teplota. Sklep je dobrý, protože je hodně konstantní teplota. Takže kdybych chtěl potom třeba, že si řeknu to kimči, ještě to není, ještě bych ho chtěl takový vyzrálejší. Tak si ho nechám venku. Tý lednice ještě vyndám a dám ho zpátky někam prostě do teplejší prostor a jede dál. Jo. No. Jen bych upozornila, aby se nespustili nějaké hnilobné nebo jiné procesy, které nechceme, protože chceme skutečně fermentovat. Tak třeba u toho česneku ten dost často trpí plísní, takže opravdu tu zeleninu je potřeba perfektně ošetřit. Musí být úplně krásná, stejně tak u té řetkve, mrkve. Máme na prstech.
tak kimči všude, to je v pořádku, odkrojit a pokud je nějaká hniloba, tak radši tu rostlinu nedávat. Nesmí do toho, do té směsi jít vlastně nic, co je zkaženýho, nebo nakažený, protože to je kontaminace, která nám potom nespustí fermentační proces, ale může to jít jako do hniloby. To nechceme, to zničíme, že jo, tu směs. Tak můžu mít třeba potom nějaký sýr plísňový z toho. Tak bude jinej. Najdu někde ten recept, když si to teď všechno tady nezapamatuju. Všechny recepty a postupy a inspirace najdete na našich stránkách www.ilovekimchi.cz. A tady máme vlastně pod tu inspiraci. Ano. Tahle ta bagetka se sýrem a s kimči, že jen tak jako to proletíme rychle. Ty žebráty už jsme si řekli, že jsou vlastně legendární. Přesně tak. Způsobem. My v zásadě se blížíme do grilovací sezóny, takže fantastická záležitost dát si burger naplněný ho kimči, protože to má tam potom normálně hovězí, opravdu říz. Hovězí burger. Já teda si dovolím, já vím, že to jsou potraviny a jídlo, ale tady třeba máme tak, tortilu. To je tortila naplněná humusem, sýrem, šunkou a kimči. A vlastně je to nutričně nabité jídlo, protože humus vás zasytí na dlouhou dobu, má nízký glykemický index, kimči má spoustu, jsme řekli, vitaminů, minerálu, takže je to opravdu jako pro to tělo, si skvěle vyživíte ten střevní mikrobiom. Tak to máme. Říkali jste, jak jste to říkali, food porno? Gastroporno, takže určitě pro chlapy s pivíčkem v létě, takhle si dát s kimči s humusem. A tady je risotto nějaký? Ne, to jsem včera si dělala večeři. Rýži s kurkumou, s kimči a s kuřetem. Jinak můžete dát tofu, cokoliv. Jo. Jinak doporučuji divákům, pokud chtějí zachovat opravdu ty benefity kimči, tak by kimči jsme neměli jakoby převažovat. Takže vlastně dát do jídla až toho jídla nakonec. Přesně tak. Moc děkujeme. My už musíme zase dál. Jasný. Víme všechno. Těším se, až to budu připravovat.